Pokus o uplácení se měl odehrát v únoru 2015. Tehdy se nový primátor Tomáš Macura a jeho náměstkyně Šebestová sešli v komisi se zástupcem společnosti Veolia Jiřím Lukešem. Komise schvalovala cenu tepla. Po jednání si měl vzít Lukeš primátora bokem a údajně mu nabídl úplatek 100 000 korun. Primátorovi města Ostravy mělo být obžalovaným sděleno, že se jedná o přilepšení na dovolenou. Primátor vše oznámil policii a případ se dostal až k soudu. Lukeš vše popřel. Já mám naprosto čisté svědomí úplně a všechno vyplynulo z nějakého nedorozumění a komunikaci s panem primátorem. Okresní soud nakonec Macurovi neuvěřil a Lukeše žaloby loni v lednu zprostil. Státní zástupce se ale odvolal a krajský soud případ okresu vrátil. Nové rozhodnutí je zcela opačné. Rozsudkem okresního soudu v Ostravě byl obžalovaný odsouzen pro spáchání zločinu podplácení a byl mu vyměřen podmíněný trest ve výměře 2 let s podmíněným odkladem na zkušební dobu v trvání 3 let. Mě ten původní rozsudek překvapil, teda musím říct, ten současný beru jako jakési zadosti učinění, nicméně já tady jsem do toho nešel s tím, že chci ublížit panu Lukešovi. Rozsudek není pravomocný a je pravděpodobné, že se Jiří Lukeš odvolá. Tomáš Kořistka, Televize Polar.